Con quanto è? Lo va. Ah, sei. E l'ho svaccato. Visto il gruppo, qui. Defunse metto. Doprava. Skrne, čekno prava. Jenom klávesnici hraj. Okay. Předu můžeš zrušit. No, dobrý, jsi dobře. Ty jsi za tiketem. Tečko, běž. Doleva. Doleva myší, tak. Doprava myší, běž. No, už koukáš na site. Běž. Doleva myší. Bčko. Doleva myší furt. Bčko, běž. Doprava myší. Doprava myší ještě úplně. Tak, Bčko, běž. Zatím ještě na pentl, nevím kde je. Bčko, doprava myší. Doleva. Doleva ještě myší. Tak běž. No, neplnil, tři. Jednoduchý. Když to je preference, to se mi někam půjdu prostě, to je easy. Ty jinak dostat se z té rampy bude vůlet. Dobré. No. Chceš, dej Bčko, nebo tak, dvojku. A dvojku. Escape. No, máš to a dej dvojku. No, máš to, pojď escape. Máme to, můžeš no, doprava. Počkej, ještě dva, a jak to je, brokovnice 4? Ne, dvojka. No, máš jí. Ko, Ačko, TDčko, nevadí. No, pravda. To bude těžší, než jsem si myslel. Dobré. Dej doleva myš, Bčko, běžíš, doprava myš. Ještě, teď jdi dopředu, Bčko, jdeš dopředu, teď si vyšel, ty to je to. No, dobrý, jde to běž ještě. Dobrý, teď zůstaň. Doprava myší, doleva myší, tak běž, doprava, ještě, rovně běžíš, doleva, ještě, tak a Včko, pojď, šup, běžíš, dej trošku níž myš, tak běžíš, furt běž, nezastavujem, jsi na defaultu teď, dej Dčko, Včko, pětku, pumbu a plantuj. On plentuje, trošku pro lova, do lova. A tři. Je to zvakrát. Víš, trošku dopředu, dobrý. Defunzneme to. Trošičku dopředu. Trošičku níž, měř níž. No, dopředu. Dobré. A máš brokovnici. Dělej, dolů. Tak jo, zabij, nice. A můžeme jít doprava. Doprava. Dčko. Doprava. Dčko. Doprava. Dčko. Doprava ještě, Bčko, ještě běžíš. Bčko, Ačko. Teď se otoč. Jsi přímo před žebříkem dole. Ještě trošku víc doleva se otoč. No, teď koukáš, jdeme tomu do sandviče, když půjde. Jakoby cross z podpaláce do sandviče koukáš. No. Takhle zůstaň klidně, on půjde dopředu. A nebo běž Dčkem, trošku víc Dčko. Ačko, míří se otoč doleva. Doprava trošku, dolů, tak, běžíš. Už jako vidí, vyšel, pohodě, doleva, běž. Tak, teď koukáš na bota, počkej, on bude blendovat. On to plendl, běž dopředu, běž. Dopředu. Trošku doleva, trošičku doleva. Dopředu, běž, a tak plendl, defuj, ikon. Ještě trošku. Dolů, pojď pomalu, ne, nahoru pomalu, nahoru, jdi ještě, na, hodně, dolů, doleva, tepři to. doleva, běž, doprava ještě, běžíme, Bčko, nezastavujem, běžíme, máme zpoždění, doprava. Jsi pod palácem a jsi na dějku. V rohu. V levém, u toho sandbagu. Jak máš ten sebe? No takhle zkus mířit, takhle buď i klidně. On ti za holku vyjde, on ti bude procházet z toho, z rampy, z sajtu. Okay. No jenom trošičku níž. Upec se otoč teď doleva. To je moc, to je, to máš v okol, sansku. Já nevím, či to nestane. Máme minutu, to je v pohodě. Otoč se doprava. No už jde, střílej. No je to zo, to běž dopředu. Jen jako na fireboxu, ty jsi už defaultu. No, co jste tam? Asi doleva, trošku doleva. No, vidíš, že doleva, je trošku níž, on pletuje. Dobrý. Je lepší, no. Jsem rád, že nevadí. Fu. Tady bude výhoda CTček, protože se prostě postaví někam do sandviče a čeká na bombu. Teď jsi vyšel, jdeš. Tady doprava trošku běž. No, jdeš dobře doleva, ikon. Už. Doprava.
Dobré, teď jsi vyšel, jsi na levou v pekle, jsi na levou na té váze. Pěkně, no jo, tak stůj. Teročku doprava. Ještě, esko. Dobrý, doprava. To je míří, dobrý, běž rovně. Teď jsi u... Mačkej teď. Nahoru trošičku, doleva. Tak, zabíjej. A nabíjíš v pohodě. Čili doprava a plentuj. No, plentuješ. A běž esko, eskem běž dozadu, běž dozadu. Dobrý, no, a když trošku níž, ještě níž. Ještě níž. Střílej. Pomalečku. Jednoduchý. Doleva, měříš hlubě, no. Běž rovně. No, před peklem. Dobrý, jdeš dobře. Jdeš doprava, běž trošku. No, běž rovně. Furt běž rovně. Rovně, pojď. Stůj, dívej, tak, trošičku doleva, úplně malinko. A nahoru trošičku, doprava trošičku, úplně malinko, tak. A měj to takhle, jsi na rampě, ne, stůj, zabij. Hezky, nice, zabil jsi, headshot. Tak my se sem dostali. Pohadě to. Rovně, běž, drž to. Dobré, good. Doleva, myši. Ještě, Bčko, držíš, běžíš. Teď si teďkom prošel do paláce. Ještě trošku dopředu, teď, doprava. Prava. Nahoru, to nebo dopředu teda. Dopředu, furt dopředu, jenom běž jenom. Zastav se, otoč se doprava, trošku. Otoč ještě trošku. Tak a takhle buď. Dobrá. Jsme na Ninjovi a díváme se směrem Sandwich a Midside. Jak ti projde, tak začneš pomalu ťukat, máš automatickou brokovnici. Dobrá. Snad neplantná robota, to bychom neviděli. Jsi vyšel palác? A on je na Ninjovi, trošku doleva, běž, doleva, dolů. Dolů. Trošičku doleva, jenom doleva. Are we Russian? Are we doing sneaky peeky like? No, trošku doleva.